Tak, zdravím vás dnešního testování. Tady máme vy juniora 1:12 Cravlera, respektive spíš expedičního modelu, který je s pohonem všech čtyřech kol. Já jsem teďka připravený, už tady mám nachystanou prostor na čelovku, aby jsme si to tady projeli jednak tady na trávě, jednak v tom terénu a pak to můžeme projet tady i na off-road dráze, samozřejmě tou pomalou rychlostí. Uvidíme, jakou to má prostupnost terénu a jak se tomu bude dařit. Ano? S tím, že potom v dalším videu si to můžeme třeba projet ještě doma, ale doma už to není až tak zajímavý. No a uvidíme zhruba, jakou dobu budu jezdit, i když dneska měřit dobu nebudu, protože baterku nemám nabitou úplně doplna. Nicméně pojďme na to, jdeme jezdit. No tak, teďka prvně tady mám teďka volnou offroadu, protože klukům se tam nějak rozbíjou modely, upadávají kolečka, takže teďka tady prostě, když pojedu tady po té naší šotolinové dráze, takhle dolů pěkně, jo, tak samozřejmě z kopečka to bych musel zabrzdit, protože to samozřejmě má určitý sílu převodu, sílu motoru. Kdyby ten motor byl hodně silný, tak mě to zůstane v tom kopci stát, protože ten motor je slaboučkej, tak samozřejmě to z kopečka zajede jako dolů, ale teď se podívejte, docela prudký stoupání, ano, fakt docela prudký stoupání a normálně, když takhle pomalinku budu dávkovat ten plyn, tak s tou expedicí krásně dokážu sjet. A když budu chtít jet dolů z kopce, zase takhle, tak v podstatě, když budu mít cit rukou, tak to můžu i zastavit a držet to na plynu, jako na brzdě chci říct, a teprve pak to můžu pustit dál. Takže je to tady naprosto použitelný, samozřejmě tady, toto je maximální rychlost toho modelu, jak jsem řekl, je to v pohodě, je to pomalý, jo, tak jak dozadu, tak dopředu to jede stejnou rychlostí. Jo, toto je maximální rate, což vám stačí. A na tom sluníčku asi neuvidíte, že blikám, ale prostě jsou blinkry funkční, jo, zadní světla. No a teď zkusíme, jestli vedeme tohleto. Samozřejmě, jakmile tam nebude pevný podloží, tak už autíčko má co dělat, samozřejmě těžiště je hodně vysoko. Tak tady to už bude pro ten model asi problém, takže tohle ne, tohle nedáme. Ale pokud pojedeme takhle ze šikma, tak tu cestu si nahoru s tím autíčkem bez problémů najdete. Jo? Ty tlumiče jsou hodně měkký, teď koukám, že to trošku poskakuje ten model, ale to vůbec ničemu nevadí, protože prostě je to stabilní a dá se to bez problémů použít. Tak ještě si jdeme tady dolů, takovou technickou pasáž. Musím trochu přibržďovat a nesmí se mě to převrhnout. No, až teď se to převrhlo, dobře, nevadí. Ano, pane režisére, děkuji. Prosím o opravu. Tak, to byla první nehoda tohohle modelu a teď pojedeme do trávy, protože tady je to vyloženě trať pro buginy. Takže, ano, tady jsme narazili na první problém, písek, šotolina a už hrabeme, ale zase, tak tady jsme narazili na limity toho modelu, dobře, budeme muset zvolit trošku jinou dráhu, pojedeme trošku ze šikma a jakmile, aha, tak hluboký písek, pro tenhle model je smrtící, ano, tak tady ma to nepojede. Musíme úplně do kolečka, ale dělá to krásné stopy. Jo, jo, výkon, pojď autíčko, pojď. No, tak už jsme se chytli a teď zkusíme projet džunglí. O, tak tady mu to nedělá žádný problémy. Tady jako je jako na tom podstatně líp. Ovšem, jakmile tam není pevný podloží, tak auto už je v háji. A teď se krásně překulilo, super. Nicméně, tady v tom pralese si vede poměrně obstojně. Dobrý. Ale vidíte, že není stabilní, prostě když tam budou hodně velký náklony, tak to auto může se převrhnout, ale zase, převrhne se, jedete dál. Tam nějakou zátěž. Ne? Ano, anebo jak říká tady Láďa, kameraman, zátěž. Ale teď, tady víme, že tohle nám nesvědčí, nevadí, dáme to tady nahoru do džungle, že tady je to zajímavější, no a tady už, pokud vyloženě nebude hluboká tráva, tak prostě paráda. Tady už ta průjezdnost a i ta síla motoru naprosto bez problémů. Dívejte, jak to krásně jede přes tu trávu. To je moc pěkný, to se mi líbí. Pevný podloží v pohodě, ale jinak teď, když takhle musíte samozřejmě hledat tu trasu, protože terén není jen tak terén. Tak a teď se ještě pojďme podívat tam dozadu, tam je taková pěkná cesta turistická, která má pevný podloží, tam bychom to měli zvládnout. Pozor, pane kameram, nesmíte se. Můžeme třeba projet i tady takhle přes ohniště, ať je to zajímavý.
Jenže když tam vjedu, tak si zašpiním kolečka a asi se ho tam nedostanu. Uvidíme, vyzkoušíme. Co? Tak, teď jsme v ohništi a už jsme zapadli a o tam už se asi nedostaneme, protože nemáme pevnou překážku. Jedině teďka takhle, ne, tak vjeli jsme tam a už jsme zapadli, dobře, tak tohle taky autíčko nezvládá, ale prostě zas to neberte jako bernou mincu, už to mám zašpiněný. No, nicméně jedeme. Tráva se mi líbí, to je bez problémů. No a teďka tady, kdybyste šli na nějakou expedici s dětma třeba, jo, tak samozřejmě zase jsou tady nějaké limity, ten motor je opravdu stejnosměrný, je samozřejmě slabší, ale pokud bude na modelu pevný podloží a ještě to rozjedeme, tak dokonce i trošičku sypkýho materiálu to zvládne, pokud máme mírný stoupání. No a teďka vlastně můžu takhle jet na výlet, trošku to dotrimujeme. Je samozřejmě tady mechanický trim, no ale jsme na kopečku, otočím se, dosah vysílačky, co vidím, to řídím, to je úplně v pohodě. No a jedu zpátky, takže teďka byla nějaká terénní vlžka, dobře. No, ale jinak jako dobrý. Takže pokud by to auto teďka jelo díky tomu slabému motoru opravdu třeba 30 minut, 40 minut, tak v tom nevidím žádný problém. Jinak, když zabrzíte, tak musíte samozřejmě páčku nejdřív pustit do neutrálu a potom couvat. Jo? Je tam bezpečnostní prvek, abyste hnedka nedávali třeba z plného plynu dopředu, dozadu. No, takže za mě, když budete jezdit po takových turistických stezkách a občas si to vezmete někam přes trávu, která nebude extrémně hluboká, tak za mě to auto bez problémů funguje. Tady se samozřejmě teďka už asi nedostanu tam, kam potřebuju. Ukažte, vyzkoušíme. Teď už je to na hranici takzvaně překotím se nebo ne, ale trošku citu v rukách a už můžu si to zkrátit tady přes trávu, tady se mi to strašně líbí. Jo, tady jako opravdu vidíte, že není problém. Ajajaj, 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 jaj. Tak jsme si teďka skutáleli, to jsem samozřejmě neodhadl, ale zase jezdíte po trávě, nějaká odřeninka tam určitě bude, nicméně je to pevná karoserie ABS-ková, takže nemusíte se bát, že by se vám to rozbilo, to určitě ne. Maximálně, když tam budete mít zrcátka, takovýto příslušenství, tak pozor, mohli byste o to přijít, nebo hlídejte si to, abyste o to nepřišli. Takže za mě dobrý, já teďka tady ještě budu jezdit nějakou dobu, ale myslím si, že opravdu 30 minut jízdy můžete s tím 100% počítat, takže zajedeme tady do depa, teďka už bez nehody. Tady je bugina, tady máte srovnání model 1:10, což je ta buginka Haimoto a tady 12, ten Amevi Junior. No, tak, myslím, že zaparkujeme. Tak, a dojeli jsme do cíle. Takže děkuji kameramanovi za kameru, za natáčení. Já si myslím, že ten model je plně provozuschopný. Myslím si, že i ve vlhku s ním můžete jezdit, samozřejmě. A to z toho důvodu, že vlastně veškerá elektronika je tady skovaná. Jo, takže když pojedete ve vlhkosti, nemělo by se tomu nic stát, ta voda se nedostane kam nemá, jo, ale nemůžete se s tím rodit nebo se s tím koupat ve vaně. Ta elektronika samozřejmě v vodě odolná není a ideální jezdit, když už ve vodě, tak do výše, kde je servo, jo, protože nad servem už je další elektronika, takže pokud budete jezdit brodit se do výše serva, tak se tomu nemůže absolutně nic stát. Takže to je všechno pro dnešek, děkuji vám za pozornost a uvidíme se u nějakého dalšího videa. We'll be right back.
Jenom ještě taková informace pro vás na závěr tohoto videa. Teď jste viděli, jak jsem s tím jezdil prostě v různých terénních místech. Tak neměl jsem určitě nabitou baterku naplno. 100% ne. Chvilku jsem s tím jel, když mě kolega natáčel, a pak jsem s tím tady jezdil a teď je 40. minuta a pořád ještě jsem schopný jet. To znamená, když bude baterka plně nabitá, tak na tu 12-stovku Lionku bez problémů, normálně bez problémů pojedete klidně hodinu. Protože samozřejmě auto je lehoučký, převod je tam lehký a ten motor docela zvládne, ale není na výkon. Jo? To znamená, že má velice dobrou spotřebu, takže za mě výborný na dlouhý poježdění. Jo? Prostě vezmete svoje ratolesti, jdete na vycházku a krásně si s tím modelem hodinu budete moct 100% zajezdit. Když si dáte do kufru nějakou náhradní druhou baterku, tak máte na 2 hodiny jízdy. Můžete tam dát, no nemůžete, kvůli tomu prostoru v kufru nemůžete dát větší kapacitu, ale to nevadí, tady můžete klidně vést na výlet 2 další baterky náhradní. Takže díky za pozornost, to byla jen taková informace na závěr tohoto videa.